Mnoho řidičů si klade otázku, co se starou autolékárničkou, které prošla doba použitelnosti. Spolek Českého červeného kříže Prahy 1 spolu s dobrovolnými hasiči z Cholupic pořádají jejich sbírku. Starou prošlou autolékárničku už lidé nemůžou mít v autě, takže by bylo nejlepší, pokud mohou, tak aby odevzdali do sbírky, kterou pořádají hasiči z Prahy Cholupic. Prošlé autolékárničky budou využívány Červeným křížem k výuce a v některých případech i na humanitární akce. Autolékárničky se využívají k výuce první pomoci, to především u dětí, ale i výuka dospělých probíhají zdravotnické kroužky, kde se děti učí první pomoc a dospělí se učí první pomoc, ať už v rámci autoškol, v rámci firemních kurzů, anebo individuální zájemci. Podobný projekt už Český červený kříž uskutečnil v roce 2011, kdy byla výměna autolékárniček povinná. Podle nové vyhlášky si každý musel autolékárničku v autě vyměnit, takže těch autolékárniček hodně zbývalo, takže nám je lidé nosili a tam vlastně jsme těch prošlých autolékárniček získali poměrně velké množství. Jednotlivci mohou své staré autolékárničky předat 8. nebo 15. ledna v klubovně hasičské zbrojnice v Cholupicích. Lze zvolit i jiný den, ale v tom případě je třeba se předem telefonicky domluvit.